Ahoj děti, já jsem paní učitelka Verča ze třídy Kytička a my vás tady s Filipkem zdravíme. Ahoj, zamáváš? Tak, protože se nám blíží svátky jara, teď si nemůžu vzpomenout, jak se jmenuje. Tak to bude vaše otázka. Napíšete mi to potom pod video, jak se jmenují svátky jara, které nás za chvilinku čekají. No a na ty svátky jara se chystají různé ozdoby, třeba taková vajíčka. Tohle je vyfouknuté vajíčko, vajíčko od našich slepiček, že? Máme slepičky doma? A taková vajíčka nám snáší a my jsme si je vyfoukli, udělali jsme si dírku z jedné strany, z druhé strany. Pořádně jsme do nich foukli, aby z nich vytekl žloutek i bílek, který je uvnitř a máme ty vajíčka prázdná. Tohle vajíčko je čisté, nenamalované. Tady už máme některé namalované barvama. Filipek maloval takové červené, ano, výborně. A Filipku, namaluj si ještě jedno? Dobře, tak to červené tady na chvilinku dej. Na to potom budeme malovat sama. Já ti tady na špejličku, na které máme gumičku, aby nám to vajíčko nepadalo dolů, tak na tu špejli to vajíčko navlíkneme, prosím. Počkej, teď ti dám barvičku. Tak, chyť si vajíčko. My tady máme trošku barvy. Můžete mít třeba temperové barvy, my máme akrylové barvy. A nebo jsou přímo speciální barvy na vajíčka. Tak, Filipek si vezme štětec. Nechceš to vyměnit? Dát si vajíčko do druhé ruky? Ne? Dobře. Tak. Čeho? S těmi vajíčky musíte opatrně, protože tím, že jsou vajíčka už vyfouknutá, tak jsou hrozně křehká a ta skořápka by se mohla lehce rozbít. Takže musíte opravdu dávat pozor, ať ti nespadne z té špejličky. Tak, Filipek ho celé natře, aby jsme pak měli takové krásné barevné vajíčka. A to bude další otázka. Jak se jmenují ty vajíčka, které my teďkom děláme? Že nabarvíme, něco na ně nakreslíme, tak jim se speciálně nějak říká, oni mají nějaký název. Tak to mi taky můžete napsat. A já jsem tady připravila už takové bílé vajíčko, a protože jsem na něho chtěla něco nakreslit a chtěla jsem, ať to mám hezké, tak jsem si to na to předkreslila tuškou. Vzala jsem si tušku, nakreslila jsem si to lehce na to vajíčko. Už to máš, Filip? Ještě ne? Dobře. A teď si vezmu černý tenký fix a to, co na tom vajíčku mám tou tuškou, tak si to obtáhnu teď tím fixem, aby to bylo hezky vidět. Samozřejmě, kdo umí krásně kreslit a nepotřebuje si to tam předkreslovat fixem jako já, tak to může kreslit rovnou. Můžete kreslit fixama. Nebo zase těma barvičkama, když už vám ta původní zaschne, tak můžete klidně znovu použít ty barvičky a něco si tam namalovat. Nebo můžete použít třeba nějaké nálepky, to se taky dá, že? A nebo kdo je šikovný, umí třeba malovat i voskovkama. Pozor, ať ti nespadne to vajíčko z té špejly. I voskovkama, které se trošičku roztaví nad ohněm, nebo nad něčím horkým, nad svíčkou třeba. A potom se s tím dá malovat, ale to určitě neskoušíte sami, to byste museli s někým dospělým. Třeba s paní učitelkou. No, to kdyby jsme byli ve školce, ale teď jsme doma kvůli tomu koronaviru a proto si můžeme povídat nám takhle přes videa. Ale doufám, že už se brzy uvidíme ve školce. Hotovo. Dáš sekundičku, prosím. Tak, já jsem si tady nachystala takový kelímek nějaký, do kterého to vajíčko přeme a necháme ho, usušit, aby nám ta barvička zaschla. Tak, štětec otřeme. My ho dáme třeba sem. Dejte si, vidíte, že my máme ubrousky. Pod tím, kde pracujeme, ať nezašpiníme stůl, nebo to, kde budeme pracovat, Filipek tam má i noviny pod tím, aby
jsme nezašpinili stůl, protože to by se nám špatně umývalo. Tak, Filip, kterou chceš barvičku? Ty jsi zmaloval které? Tohle bílé, červené, zelené, tak které jsi? Červeno. Červeno, to je oblíbená barva, že? Tak, a už si můžeš vzít fix. Budeš muset vzít asi nějaký trošku tmavší. Červená ti asi na červené úplně vidět nepůjde. Zkus vzít nějakou jinou barvičku. Růžovou. Můžeš to vyzkoušet. Uvidíš sám, jestli to půjde. Tak. Filipek už si jde taky ozdobit. Já budu kreslit tím velkým, jo. Ano, tím hrubým. Ale chyt si to hezky, jo? Ten fix. Takhle. Tak, výborně. A opatrně s tím vajíčkem, protože je opravdu křehké. A už mám hotový obrázek. Tak, já jsem zkusila nakreslit takového králička, který drží takový balónek. A buď ho můžu nechat takhle bílého, anebo si ho třeba vybarvit. A pak těmi dírkami provlíknu provázek. No. A tady někdo bude mít. Nejde ani zelená vidět? No, a trošku dá. No, tak zkus ještě modrou, třeba tmavou nějakou. Tak, tady má provázek. Tak to jsem vezmu tu. Můžete mít i stužku nebo cokoliv jiného, tak jak to budete chtít mít, jak se vám to bude líbit a to, co budete mít doma. Provlíknete tu šňůrku tím vajíčkem, uděláte si dole buď uzlík nebo mašličku a pak to na tom pověsíte na větvičky třeba, anebo si to můžete uložit do nějakého košíčku jako ozdobu, anebo zavěsit na ty větvičky. My ještě větvičky nemáme. Máme tady zatím, co jsme si to koupili, Fili, včera za květinky. Tu? Tulipány. Tulipány jsme si koupili, aby jsme to tady měli trošku jarní, že se nám líbí ty kytičky. Takže máme tady akorát tulipány a na větvičky musíme ještě někam zajít. A všechny ty vajíčka musíme ozdobit, abychom je měli krásné. Abychom z nich měli ty ony, malované vajíčka, kterým se říká, to mi napíšete. Tak, já myslím, že tam to nedá do té dírky, nebo ti to praskne. Jo? Tak, super. Možná už někteří z vás máte ty vajíčka nazdobené, my jsme trošku opozdilci a malujeme to až teď. Ale já myslím, že to stihneme do toho svátku jara. No a já bych vás chtěla poprosit, abyste mi ty vaše ozdobená vajíčka, nebo ty vaše větvičky ozdobené těmi vajíčky, nebo ten košiček, nebo kde je budete ukládat, abyste mi je vyfotili a poslali mi je na Facebook do komentářů, aby jsme si tam udělali takovou přehlídku těch našich vajíček. A my vám tam taky pošleme ty naše. Až je doděláme, tak vám to potom vyfotíme s Filipkem. A pošlem vám i ty naše, že?